Kapitola 15. Výbuch při východu slunce. Život ve srubu u zlatého klíče pokračoval tímto způsobem další den a noc a ještě den. Kromě nepřetržitého hlídkování, na které si již zvykli, nemohli si chlapci na nic stěžovat. Potravin tu měli dostatek, při hospodárném rozvrhu víc než na týden. A probdělou část noci. Nahradili vedne. V tomto směru jim tedy nic nechybělo. Ale přece tu žili pod tlakem, stále tíže doléhající otázky. Kdy to začne? Začalo to pátého dne od uzavření skalní brány. Rek byl na svém místě zabalvanem. Petr seděl za hradbou druhé linie, zatímco Dan se vysvlékl a máchal se v nádrži pod vodopádem. Petr úplně zapomněl na nebezpečí a hrál drábky z pěti kamínky, když Rek výhružně zavrčel u vchodu tunelu. Chlapec zahodil kamínky, vzal lucernu, prolezl otvorem hradby a pomalu kráčel ke vchodu. Mráz mu několikrát přeběhl po zádech. Zatím pes vystupňoval vrčení v zuřivé štěkání a opřel se předními prackami o do kterého někdo zvenčí tloukl železným předmětem. Petr nechal psa, který pobíhal kolem vchodu, a znovu se vrhal proti balvanu. A utíkal pro Dana. Ten vyskočil z nádrže, oblékl se ve spěchu a za několik vteřin stáli již oba chlapci za balvanem. Petr popadl psa do náruče a jen tak se mu podařilo zarazit jeho zběsilé výpady proti vchodu. Dan držel v jedné ruce ručnici a v druhé svítilnu. Zdálo se, že tato dvojice zkamenila, když se za vchodem ozval rozkazující hlas. Petře, slyšíš, Petře? A za chvíli, když nepřišla odpověď, uslyšeli další volání. Petře, vím, že jsi tam s Drakem a poznávám i Reka. Otevři a nic se ti nestane. Já se na tebe nezlobím. Otevři a můžeš jít domů. I hned. Nikdo tě nebude vyhánit. Opět pomlká a znovu se ozval Bernsův hlas. Maminka ti to vzkazuje, nic se neboj. Slyšíš? Halo, Petře, slyšíš? Petr se podíval na Dana, ale ten jen pokrčil rameny. Nechtěl zřejmě vzít v tomto případě na sebe odpovědnost. Rek přitom znovu začal vrčet. Jak se ukázalo, nemohl mužskou hlavu usedlosti u dlouhého čaka ani cítit. Petr se ještě jednou podíval na Dana. Přikročil k okraji balvanu a zavolal. Můžete odejet domů, já přijdu za vámi. Dobrá, ozval se Burns. A kdy přijedeš? Brzo, odpověděl Petr. To znamená kdy, Volal Burns. Za několik dní, prohlásil Petr. Tato odpověď muže za Balvanem neuspokojila. Tentokrát se ztratila mírnost z jeho hlasu a ozval se vsteklý příkaz. Nemáme čas tak dlouho čekat. Buď odejdeš hned a pak se ti nic nestane, nebo vyhodíme Balvan do povětří a potom s tebou bude zle, rozumíš? Nemohu otevřít. Křičel nyní Petr svou odpověď: Nejsem tady sám, je tu se mnou Olaf Serenze. Naptá se, ne, co zde chcete. Tato odpověď oba muže přivedla z rovnováhy. Dlouhé ticho pak přerušil znovu Berncův hlas. Ať se ozve Olaf Serenze. Dan, který hlučnou rozmluvu sledoval až do této chvíle bez jediné poznámky, stiskl nyní povzbudivě Petrovu ruku a přiložil dlaně k ústům. Já jsem Olaf Serenzen, zařval hlasem tak mužným, že Petr povyskočil. Chcete moje zlato? Nic nedostanete a táhněte k čertu. Pane, to byla správná odpověď na správnou adresu. Jen odesílatel nebyl správný, ale to na věci za těchto okolností nic nezměnilo. Znovu se rozhostilo ticho tentokrát na dlouhých deset minut. Když znovu zazněl Bernsův hlas, bylo položeno ultimátum. Máte lhůtu do východu slunce. Buď se vzdáte, anebo potáhnete vy ke všem čertům. I s tím spratkem. Chlapci již neodpověděli. Za chvíli slyšeli údery na vnější straně balvanu. Tyto rány pronikaly až do morku kostí. Útočníci zřejmě připravovali nálož třaskavin. Údery do kamene duněly dál s neuprosnou pravidelností a bylo třeba jednat. Celá posádka v pevnosti, jako při poplachu, byla přivedena do stavu pohotovosti. První linie musela být vyklizena a oba chlapci se stáhli za hradbu i s rekem. Dan ještě dříve než prolezl otvorem, Prohlédl zda doutnáky sedí pevně v náložích a přivedl Petra ke svazku koncových zápalných provazů. Ukázal mu pro případ, jak to zapálit. Upozornil jej, že doutnáky budou hořet jen několik vteřin a že musí okamžitě prechnout. Chlapci potom běželi do srubu a Petr učinil zásobovací opatření. V horečném spěchu vařil a dokonce i zadělal na pšeničné placky. Do plechovky přelil rozvařené maliny a velkou polní láhev naplnil čerstvě uvařenou kávou. Zvlášť složil zbytky slaniny a vše, co mohlo být v rychlosti připraveno. Tyto zásoby svázal do plátna a utáhl provazem. Abyste rozuměli, Dan chtěl na ústupovou cestu a na třetí linii která měla být ve skalách nad Srubem, vzít všechno potřebné, aby tu mohli vydržet do Richardsova příchodu. A skříňka Olafa Serenzena byla zakopána pod podlahou v komoře. Dan pak vyšplhal s pomocí lasa na vysoký smrk a Petr přinesl věci k hrobu Olafa Serenzena a odtud po provaze byly vytaženy balíky na strom. Dan je složil na přihrádku, kterou si udělal z ulámaných větví. Nyní musel Petr složit lezeckou zkoušku a složil ji s rychlostí ve verky. Dan se chytil železné svorky a přesunul se na výběžek skály. Balíky putovaly za ním. Dan je uložil za kamenný útes tak, že byly úplně mimo dostřel ze dna rokle také další ústupová cesta rozsedlinou, korytem kamenné drti ke skalnímu hřebenu, byla bezpečná a až na malý úsek nebyla od srubu viditelná. Ale co budou dělat čtvernožci? Hoši odvedli draka k boční stěně, kam při výbuchu nemohli z tunelu dolétnout úlomky kamene a zde jej přivázali. Koník se při výbuchu jistě utrhne, ale to už bude hlavní orbito. Rek kňučel, přiběhl k chlapcům a pozoroval je s neklidem ve věrných očích. Petr si zakrýval uši, ale Dan začal i hned jednat. Provlékl kolem Rekova těla pokrývku a stáhl ji opaskem. Pak vylezl na smrt a s Petrovou pomocí jej vytáhl na strom a odtud na výběžek skály k zásobě potravin. Rek protestoval a díval se bezradně za odcházejícími chlapci. Přiblížil se až o kraji propasti, ale když tam uviděl zkázu, zacouval k balíkům a přijal tuto skutečnost jako osud, na kterém se nedá nic měnit. Myslím, řekl Dan, než odběhl do tunelu, že by ho Bern zabil. Taky myslím, odpověděl Petr a začal na rozpálené plotně péci placky. V takovém spěchu jste jistě ještě nic nepekli. Těsto vrhalo ke stropu obláčky připálené vůně a praskající placky vyfukovaly páru. Kolik jich bylo? Moc. A Petr je skládal na sebe jako prádlo. Když byl hotov, nechal jich šest pro okamžitou spotřebu. A ostatní zabalil do druhé košile, kterou mu poslala maminka rukávy svázal, takže vznikl balík, a zbytky rukávů přivázal za pas na pořádné uzle. Takže se mu houpal jakýsi chlebník, či lépe podle obsahu placník. Člověk nikdy neví, mohlo to začít za chvilku, a toto byl talisman alespoň proti hladu. Na druhý bok přivázal polní láhev s čerstvou kávou. S pocitem chlapíka, který vykonal svou povinnost, odebral se pak na pozici v druhé linii. Za hradbou seděl Dan a čistil zásobní svítilnu. Když byl hotov, byla tma nejen v tunelu, ale i venku. Dan rozsvítil tuto lucernu a šel ji pověsit na nový kříž Olafa Serenzena. Šlo o to, aby při ústupu mohli rychle najít cestu ke smrku a k vysícímu lasu. Ale pohled na zlatokopův hrob s rozžatou lucernou byl tak zvláštní pod temným nebem, že Dan ani si to předem uvědomil zašeptal. Pokoj jeho duši. Tuto noc bděli chlapci oba. I když se chtěli vzájemně střídat, nebylo na spánek ani pomyšlení. Petr občas vyšel do srubu, aby přinesl nějaké občerstvení které však těžko klouzalo staženým hrdlem do roztřesených žaludků. Při své třetí cestě uviděl Petr, že se rozednívá. Noc se rozplývá v závoji raního šera a žlutý odlesk zabarvil obláčky. Petr objel draka a spěchal za danem. Za malou chvíli vyjde slunce, řekl mladší. Už aby vyšlo, to čekání je horší než to nejhorší. Poznamenal starší. Současně se z pozadí tunelu ozvalo volání. Chlapci dobře nerozuměli, ale přece jen rozpoznali slova: Petře a Serenzene. Petr se téměř automaticky zdvihl, aby prolezl otvorem a šel k Balvano, ale Dan jej zadržel a strhl kamaráda k zemi. Udělal správně, jak se ukázalo v zápětí. Burns a Zerzavec Nechtěli již znát odpověď na své ultimatum, ale chtěli vylákat Serenzena a Petra ke vchodu, aby se jich zbavili zákeřnou cestou. V dalších deseti vteřinách, tedy dříve, než mohli uslyšet útočníci odpověď, ozval se u vchodu strašlivý výbuch.